Takže zdravím všichni, já jsem Ogi, vítám vás u dalšího videjka a tentokrát tu máme třetí ask za 2000 odběratelů, je to teda první část speciálu a můžeme jít na to. Začneš natáčet videa. Až si čračknu nějaký dobrý programy. Clash of Clans nebo Clash Royale? Bobič! Ne, dělám si srandu. Samozřejmě Clashko, protože je to klasika. Kolik máš centimetrů? No, od hlavy až... Asi 165, no, řekněme. Aký používáš mikrofon? Železný! Jaká barva vlasů se ti líbí na holkách? Nezáleží na barvě vlasů. Nezáleží ani na barvě jejich krásných očí. Záleží na tom, jakou mají prdel, jaký mají kozy! Jaký máš názor na Mentos 97 a The Dominatora? Mám pocit, že to jsou ty, co vykikovali Akademii. No tak na Mentosku bych poslal Coca-Colu. A The Dominator... Čau, Ogi, ty vole! Nazdar! Hej, pamatuješ, jak jsem zvládili Domina? Co no. Takhle ještě jednou? Jo, kámo, jdem! Jo, jo oka, pojď! Otázky do ASKu od Ficus.cz. Za prvé, jaký jsi měl první telefon? Tak to byla, myslím, že nějaká tlačítková Nokia. Druhá otázka, čím jsi někoho zaujal? Asi humorem. Třetí otázka, 10 otázek, no tak to sorry, ale tohle číst nebudu. Budeš točit PC hry? Kámo, sorry, ale asi ne. Zabil jsi ho? Dáš mě Eldrem? No kámo, jako já bych asi rád, ale tak to bych musel vědět, jak se promotuje, víš co? Máš rád tuleně? Jak bych mohl mít rád tuleně, když tě můžu vidět i maximálně tak jakože v zoo. Tak jako chápete. Tuleně. Tuleně! Zaspívej ve videu, kámo. Když jde malý bobr spát, bobr spát, bobr spát, tak si hraje rád, hraje rád, hraje rád. No dobře, to by asi stačilo. Myslíš, že dosáhneš 10 000 odběratelů? No tak takhle. Teďka si dáme takovou seriózní odpověď. Ty odběratele dostou úplně neuvěřitelně rychle. Já si opravdu pamatuju, že ještě... Jsou to teda 2 roky, jo. Ale že před 2 rokama jsem odjížděl na tábor s tím, že jsem měl 70 odběratelů. A věřte tomu nebo ne, ale dokonce jsem čekal, jestli tam potkám nějakého fanouška. Přitom několik odběratelů jsem měl vlastně i já, kamarádi, druhý účty, třetí účty a takhle. Takže to bylo úplně nesmyslný. Potom byl tábor minulý rok a to jsem tam měl snad s 500 odběratelema asi. A to jsem byl úplně jako hotový, jakože tam musí někdo být a takovýhle, jo. Je to rok a během toho roku jsem nazbíral minimálně dalších 1500 odběratelů, což je úplně
Což je úplně fantastický, takže mám úplně úžasné statistiky během měsíce, za což vám strašně moc děkuju a prostě myslím si, že pokud to bude tak a ještě líp jako teďka, tak by to možná mohlo jít. Podepífe femina prdel ogi petkole. No. Run. Tak, tohle by bylo teda z tohohle ásku všechno. Jak vidíte, nám už je teda stmívá, takže my už musíme padat a chtěl bych vám strašně moc poděkovat za 2000 odběratelů, je to opravdu neuvěřitelné číslo, abych nikdy nevěřil, že toho můžu dosáhnout. Každopádně tohle jsou keci úplně všech, takže mě nezbývá nic jiného, než se s váma rozloučit. Pokud se vám tohle video líbilo a dokoukali jste ho až do konce, tak vám za to moc děkujeme. Mohli byste ho odhodnotit lajkem, případně odběrem, sdílením, komentářem, vy to všechno znáte. Ještě jednou vám moc děkuju za 2000 odběratelů, počkejte si na druhý speciál a my se s vámi teda loučíme. Mějte se krásně a čus, čau! A few moments later. My chceme všechny pozdravit a koukněte se, točím Minecraft, koukněte se dolů do popisku na moje videa. Jo. Točím Minecraft tady s Ogim, budem tam trolit ty dospělí lidi. Víte, on mě vás strašně rád, vám tam všechno do popisku vám tam dá, jak mě odebírat, tutoriál na to, jak se dostat na YouTube a takovýhle věci, všechno to hodí na YouTube. No, doufám, že se dostanete na YouTube, předtím si koukněte na ten tutoriál, jak se dostat na YouTube. Ale určitě se zkoukujte, bude to super video. Díky, čau.